Vedení Královéhradeckého kraje se sešlo se zástupci zprávy železniční dopravní cesty a českých drah. Společně řešili, jak co nejlépe zrychlit železniční dopravu v našem regionu. Kromě připravovaných staveb jsme se domluvili na určitých prioritách. Pro mě absolutně klíčový je, abychom se věnovali nadále trati Hradec Trutnov, respektive náchod. To, to je ta modernizace, která započala, v které se musí pokračovat, která má potenciál i například ve Vysokovské spojce, to znamená spojení náchodska Bromovska na Hradec. Na tuhle trasu navazuje z dvoukolejnění tratě mezi oběma krajskými městy z Hradce Králové do Pardubic. Klíčový úsek, kudy denně jezdí tisíce cestujících. To je hlavně o tom, o té obchodní příležitosti, že my cítíme, že by tam mohl být potenciál růstu počtu cestujících a například obnovou vozového parku bychom chtěli přilákat další cestující. Rekonstrukce železničních stanic v Jaroměři, Chlumci nebo Letohradě, modernizace koridoru Hradec, Týniště, Choceň, obslužnost průmyslové zóny Kvasiny. To jsou jen některá Další témata. Ty peníze, které v podstatě dneska máme alokovány z Evropské unie, z evropských fondů, tak pro to druhé programové období zhruba i s národním podílem vycházejí někde na částku 100 miliard korun. Příští týden mám vydání s ministrem dopravy. Já jsem přesvědčený o tom, že tam kraj díky tomu Lens bude velmi apelovat na to, aby doprava na to dala takzvaně palec a to by mohlo prostě prosvět tomu rozvoji dopravní infrastruktury v našem kraji. Podobná schůzka je zhruba jednou ročně. Výsledky práce by cestující měli vidět už v průběhu letošního roku.